Ne. Nezdrhej. Buď hodnej bez. Dělej to kytky. Já jsem pořád tady na začátku, ty jo. Ne. Dobře, tak já to rychle proběhnu a ty mě, když tady jdi za mnou, nebo nějak to sabotuj. Jo, já to tady nějak sabotuju. No. Ježiši Kriste, ne, vypadni ode mě, já potřebuji hlavně náboje. Takovou nouzi o náboje jsem neměl, ani nepamatuju. Jo, aha, no. Takže teď už můžu střílet jenom ze snipera. Ty dvě kytky. No problém. Ježiši mini, pomoc. No, to někoho teda zabilo, koukám. Ne, jak to, že ho to nezasáhlo. To je troll. Ježišmarja, proč si tady s nima vůbec peru? Jsi mi zapomenul na to, že mám ptáčky. No, pomáhaj. Ne, ježišmarja, proč? On má level 10, aha, bere skák, OK. Utíkám za tebou. Dobrý, já se tady snad postavím na nohy, jestli ho teda stihnu zabít. Daj, tak ještě jedna rána. Pryč, bere skák, pomoc, to je troll. Zabij ho ptáku. No tak, on mu nic nedělá. Běžím, běžím. Pomoc, co to je? No. No, pomoc, to je strašný, pomoc. Holy crap, já se obojím. Ne. Teď on je ještě horší než ten boss, který jsme před chvilkou poráželi. Jo, co bych dal za svého berzekra? Udělal bych mňá, byl by po ním. Ježiši Kriste, já tě tak nemám rád, pse pitomej. Trefa do červenýho. Hlídej. Hlídám, snažím se. Já chci zabít ale tohodlen z toho. Ježiši. Bez jeb. Ten nás tady dobře dává, borec teda. Dělej heal. Healuj. Healuj. On nemůže, když si robí healovat. Nemám ho rád, tohohle psa. Má level 10. Au! To mu dělá takovýhle to vlny. Umři už. To nemůžeš už přežít, takovýhle... Dobře, dobře. Bylo to 600 expů zdarma. No, byl to záhul. Mám tu nějaký štít, počkej, já se podívám, co umí. Ne, dobrý pojď, já nepotřebuji štít. Mám dobrý. Asi se ho přehodím zpátky, ten healovací. Restorative, no. Slow health, regeneration. Dobrý, mám. Přehodím. Ale má kapacitu jenom 60. To mám to samý, hele. Jsem se to teď přehodil, protože... Health regen, ftv. Máme jít tamhle dozadu? Už mám snipera! Nekecej. Ne! Já slyším psa. Tamhle. Má level 9. No, tak to už je v pohodě. Where are you? Ne! Neběhej za mnou. Oho, cože? Ty máš toho? Snipera s tím, s fire resistance? Mhm, chceš ho? Ne, chceš ne, ho? No, dobrý, chceš dobrý, ho? Dobrý, dobrý. Dobrý, já se s tím nějak poperu. Takže jako, v pohodě, klidně s tím střílej. No! Ježiši Kriste, ne. A to je to jenom devítka, tyjo. Ne! Get the hell away from me. Umři. Dobrý, dead. Si vezmu instant heal. Ježiši Kriste, to je... Umři! No. Mám 4 náboje už jenom, jo. Jsem na tom velice dobře. Jej.
se nějak to... se nějak udělá. Ne, další pes. To už si ze mě děláte legraci. Co tady mám ještě za zbraně u sebe? Tady tu. Tak já si ji přehodím za tady to. Aspoň s něčím budu moct střílet. Jo, jo, dobrý. Super. No, aspoň něco, tyjo. Půjdeme sem, tam jsou totiž to krabice. Chci podívat, co tam to. Tady jsou krabice. No, tam jsem byla před chvíli. Jo. Lol. OK. Ne, tady jsi nebyla. Asi teda. Kytka. Aspoň zaplať pán Bůh za tuhle zbraň, tyjo. Level 9 splitterské. Ne! Ne! Level 9! Já už nevíc, já jsem taky. No, dobrý. Daj. OK. Tohle jsem poměrně přežil, možná že mě zachránil level up, ale ještě sem běží nějaký troll. No problém. A další. Ach jo. To by mohlo stačit. Ptáček. Help me out. No, dobrý. Ještě tam jsou? Ne, už ne, prosím. No. Snad už nevylezou. OK, ale nějaký štít. Very fast recharge. No. Oh, brokovnice. Pro level 10. Let's go. Další brokovnice? Ty už si to všechno vykradla? Dobře, ty. Mhm. Borec. Nakonec. Jo. Borec nakonec. Jej. Říkej, kamže jdeme? Dostaneme se vůbec zpátky tudy, protože já vím, že jsme tam skočili z nějaký skály dolů. Jo, počkat, kudy. Budem muset. Mapa. OK. Ty už máš taky level 9, potvoro. Já to vezmu tudy prostě. Já mám za to, že tam tudy se nedostaneme zpátky. A když tak se sejdem. No way, Lian. Ježiši Kriste. To je co za skaga? Level 10! Level 10! Zase! Omg. A tady to zbraní bych ho teoreticky mohl zabít. Pokud mi nedojdou dřív náboje. Hoříte. No věda, jak nám to jde. Až se mi tomu nechce věřit. Ne, ježišmarja, jsem myslel, že žádný nevyleze. Jsem asi myslel moc předčasně. Radši nemyslet, tyjo. No. Ne, došly mi náboje, why? Tady ubodám nožem. Ne. Nějaký pejsek, je to lepší sniper? O něco málo byl. Já jsem si nabral nějaký náboje do téhle zbraně teď. Dobrý. Náboje do devítky. Se budou hodit, až mi dojdou tady do toho zase. Okej, mám dle krabice, jo. Štíty? Ne, granát módy. Abych si nějaký mohl taky nasadit. Jeden štít mám, no. Tak třeba tady ten. Okej.
Tady ten prodám. Nepotřebuji štít. A už jsme venku. Tak jdeme to odevzdat teda. Mám za to, že už jsme zmákli všechno. Ty podporo. Trošku podvádím. Takovej cheating, ty. Oh shit, za mnou jsou skagové, shit. Jo, jsou, ale jsou, to jsou levely 4, to už nás nemůže vystrašit. Aha, dobrý. No když nás vystrašil desítka. To jo, přesně. Umři. OK. Jsem 2 kilometry za tebou ještě. 2 kilometry, no to bys byl dál, čeče. Ne. Vidím black screen momentálně. To je taky dobrý. Interesting. Podíváme se, jestli mi no, Steam mi funguje. Taky máš black screen? Ne. Ne? Já jo? Mě se to furt načítá. Mě se to načítá. A tak mě se to, mě se to načítá v black screenu, no. Tak to nevadí. Dobrý, už ti to jo, už naskočilo? To je. Jo, ani jsem neviděl loading screen. To nebylo tím, že jsem si prohlížel zprávy na Steamu, snad to nějak neomezuje. To snad ne. To by nemělo. Ale level 2 skek. Nějaký náboje? Oh yeah. Už si těším, až si koupím náboje. Ne! Daj. Ty už dávají hodně málo expů. Myslím, že po jednom nebo po dvou snad. Nám k prdu, no. Ani nemá smysl je zabíjet, ty. Jo, to máme tu jeho nohu vlastně, že jo. Chudák bez nohy. Již nelezl za mnou. Jo, 2000 expů za to level up, ty jo, už na desítku. Jej. Já jsem si ještě nerozdělil skill ani při devítce. Daj. Dobře, jak teďkon si teda vylepším tady to. A co dál? Reload speed plus 8%. O, tak tohle to si dám. Dobrý. A ještě máme odevzat jeden úkol, pokud vím. No, všechny už jsem odevzdala. Jo, borec. To jsme u něj plnili dva úkoly. To je ale svině. Vem si tohle. No, já to pro... Ne, vem si to, protože já mám plný inventář a mám lepšího snipera teď. Ale děkuju. Full. No, já už mám taky full. Jo. Já musím něco... No, to je jedno, já se potom pak vrátím. OK. Ježiši, nechte nás bejt, psi z kapitomí. Jak zase použila ten skill. Já to vyřešila po svém. Za náma se poběží tam o tamteď, no jasně, jako bych to neřekl. A no, prdím na ně. Já si teď hlavně potřebuju koupit náboje a prodat věci, co nepotřebuju. Já taky. Takže náboje. Mám plný. Brokovnice nepotřebuju. Jsem sebral nějaký dvě dobrý brokovnice. Jestli používáš brokovnici. Jednou SMGčka a machine gun. OK. A pak i snipery a ty, jak se to jmenuje, takový ty, jak se tomu říká, vystřeluje to ty, no prostě bazooka. Jo, jasný, jedna je teď právě v Deal of the Day za 4800. To není moc. Co jsem to chtěl, já jsem chtěl prodat blbosti, co nepotřebuju. A jej jsem na potřebu. Tohle, teď tady mám ty brokovnice, nevím jaký, jo, my jsme dostali od toho TK vlastně tu brokovnici, super. Ty máš taky? Jo. Super. Říkám, že ty odměny dostáváme oba.